Ale není to neslušný, když se jak v pořadu jako v televizi takhle žvejká? Není, protože naše agentská mise Olaf a Olafa nás zavedla na cyklo Bruslo stezku. Já s tebe cítím ten párek. Vyžvejkni se. Co by si komu políbil, když ti řekne polip mi? Jsi zadek. No tak asi polip mi se říká, že jo, normálně. A když by ti to řekla babička? Polip mi, to by mi babička neřekla. Já bych to nepolíbila, ale asi zadek si vybavím, když mi někdo řekne polip mi. Ale asi jinak zadní část jeho těla. Takže záda, někde mezi lopatkama zhruba. No jasně, asi tak nějak. No sama. Ano. Právně, a proč? Protože tam je moc velká zima, aby nepřimrzli. Ale jakou částí těla se jakoby o sebe třou eskimáci? Ty zadkama. No, oni vlastně v těch kožichách mají takhle vystřižený ty zadky a dělají. No jasně. Jako to mají paviáni, no. A tam si právě říkají polipmy, že jo? Tam, no, tam to vzniklo, od eskimáku. Jak se líbají eskimáci? Třou o sebe nosy. Správně, a víš proč? Aby se zahřál, aby jim nezmrz, když tam je zima. Správně. Proto chlapi o sebe třeba i pěňovali občas, protože... Třicet? Čeho? Tisíc? 30 10 000. Ano. Kolik tak spálíš, když ujedeš tady tu svoji bruslařskou trasu? To já nevím, to jsem nikdy nepočítala. No když jsi jela cestou tam, tak jsi měla tak 89 kilo, teď vypadáš tak jako napadé. Je to tak, no, ona hodně zhubla, takže 100, ne? Nevím kolik, tak nějak přibližně 100 třeba. 5. 200. Tak ještě tyhle si vem. Děkuji. Tak a to je všechno, my ti děkujeme, ahoj. No, já jsem slyšel, že prý v Eskimákově je taková hezká tradice, že když tam přijde host, tak mu Eskimák nabídne svoji ženu. Jako na noc, že to je slušnost pomilovat vlastně hostitelovu ženu. No, chtěla by si být Eskimák? Nechtěla. Že přišel jako třeba host já, nebo no, to by bylo výborný. Děkuju, jak se zase moje sebevědomí je v haj... Dámy a pánové, jsem to chtěl. Vyžvejkni se! Jo, vyžvejkni se. Konec a další díl zase za týden. Náročný text. Nejsem blbej, ne přece.